Tak dobrý den dneska na Robert a Petr Šach. Já jsem Petr Koutný, pojďme se podívat na party z roku 1995 Topalov Kasparov. Topalov má bílé. A já se vás zeptám, jestli se vám taky stává jako mě, že odtáhnete teorii, čím delší a čím víc tahů, tím lepší. A jakmile zahráte svůj první tah, tak se vám všecko pokazí s bordím a je to úplně jinak, než jste si představovali. Možná ano, možná ne, ale pojďme se podívat přesně na tuhletu partii, protože to je podobný příběh. Topalov udělá všechno správně. Zahraje anglický útok, kde nasadí tah G4. Zahraje velkou rošádu a bude určitě dokonale připravený. Ale jakmile eh, Gary zahraje tah, který ten Topalov nezná, tak už si snad Topalov nezahraje. Pojďme se podívat. Stále všechno tohleto je teorie. Černý chce zahrát tah B5. Ale aby nepřišel ojezdce, tak vezme na d4, zahraje b5 a normálně se hraje střezna b7, na c8, z d7 a běžná g1. Tohle je docela známá pozice, aspoň minimálně v těchto letech, jak jsem říkal, se to hrálo v roce 1995 a hrávalo se tady tak jezez na e5. Teďka se podívejte, že vám teorie nabídne tak dáma na F2. No a dál se bude hrát nějak je ze C4, vezme se H5, dáma C7, G6 a prostě budou se hrát šachy. Oba dva hráči mají stejné šance a ta pozice je hodně nebezpečná, otevřená a možná cítím, že ten bílý malinko víc útočí. Dobrá, ale Gary Kasparov zahraje tak B4, Topalov zahraje sem na e2. Najednou ten bílý nemá dámu na f 2 není ve svých známých postaveních. Teďka najednou ten Topalov musí ukázat, jak rozumí partii a ne to, co má naučené. Ještě jeden obrázek. Černé figurky nejsou aktivní, nehrozí a neutočí. Ale když jim dáte šanci a budete útočit a budete aktivními, tak i z této pozice dokážete zautočit na bílého krále. Chce to být aktivní a chce to rozerát své figurky. A možná o tom to je. Právě o tom jsou šachy. Mít lepší figurky než váš soupeř. Takže v té teorii jsme viděli jezdec na E5 a dáma F2 už nejde. Teďka Topalov zahrál věž na G3, je na C4 a dáma na C1. Wow, nějak se nám ta dáma zatoulala na C1. Potahu E5 se nám zpátky vrací střelec. Potahu A5 a střelec na A6 a A4. Se, se pojďme podívat, co pak se stalo za pár tahů. Za pět tahů. Ten bílý se nikam neposunul, má dámu špatně postavenou, střelce neaktivní, věžky nespojené, nemá zahrány H5, G6, H6 a vlastně neutočí. Zatímco ten černý tu pozici se aktivizoval, je agresivnější a stále chce útočit. Když se podíváme na to, co vidíme, tak bychom věřili, že ten černý může stát lépe právě proto, že je aktivnější, právě proto, že je agresivnější právě proto potřebuje otevřít pozici. Je dobré si pamatovat, že když máte výhodu, lepší figurky a chcete útočit, potřebujete otevřít celou šachovnici. Čím víc, tím lépe. A když si takto uh, budete uh, říkat tady tyhle věty při vašich partiích: Prostě mám výhodu, mám lepší figurky, kde to otevřu, tak vás napadne tah. D5 je překrásný otvírák, je to centrem, otevírá všechno, co potřebujete, protože máte lepší figurky. E, dámou to vzít moc nejde, anebo jde, ale jenom jednou, protože po tahu věž D6 je tam nepříjemnost, dejme tomu e, e, věž D1. Samozřejmě věž D1, věž bere D1, dáma bere D1 a jezdec E2 už asi není potřeba dá ukazovat. Z toho důvodu ten tak D5 je silný. Nejde vzít dámou, ale jde to vzít pěšcem. Samozřejmě, když D6 dává smysl. A co teďka hrát? Ta pozice je pro toho bílého ještě víc obtížnější právě proto, že ten černý tu partii otevřel. Ještě jednou to vrátím. Ať se to zapamatujeme. Když máte výhodu, potřebujete otevřít. Otevřít otevřít, otevřít. D5 je otvírák. Po vzetí na D5 jsme viděli věž D6 a teďka, kdyby zahrál bílý C3, je tady tak B3. To už je hodně nepříjemný tah. A zase takový otvírák. E, dejme tomu vzetí. Tak asi věžkou. Jezdec, dáma sem. Vzetí. Dejme tomu vzetí. A vidličky na D2. No, všechno dává smysl, když tu pozici otevřete. Z toho důvodu ten bílý zahrá tak po 4, běž D5, a co teďka? Kdyby zahrál dámu na C1, tak se pojďme podívat, jestli dopočítáte, proč tahle ta varianta nevychází. Na konci vám doporučím se podívat na materiál, protože ano, není potřeba vždycky útočit. Stačí vzít zdarma figurku a vyhrát. A tahle varianta by mohla pokračovat jak na D2, jsem na E4, no a vzít na E2. Samozřejmě dobrat už to není moc dobré. Takže to je ten důvod, proč zahrál bílý ještě běž D3, ale tady odpověď jezdec A3. Jak jsem říkal, není potřeba dohrávat všechny, všechny, partie do matu. Nejlepší cesta je, když útočíte, si cestou vzít nějaký materiál a pak v pohodě vyhrát. Nevím, kde přesně udělal Topalov několik špatných tahů, nevím, kde přesně se mu to zastavilo a pokazilo, ale myslím si, že byl někde zbytečně opatrný, možná měl strach, možná se bál. A to jsou špatné šachové vlastnosti, protože když budete takto hrát, tak to dopadne špatně. V tomto okamžiku se to palo vzdal. Ještě si ukážeme proč. Samozřejmě je tady věž A3. Ještě jednou, když se podíváme na tu partii od začátku, tak to byla partie, kde se hralo zahájení. Všecko je super, všichni znali teorii až do tahu a 4 B4. No a v tomto okamžiku mu tam ten Kasparov zahrál takový tah, který tento Palov neznal a nebyl připravený. A moje rada, pokaždé, když vám soupeř zahraje něco, co neznáte, tak se zastavte. Za to bude nějaká finta, zrada, je potřeba za B se na to dobře podívat, hlavně nehrát tu pozici, tu partii stejně, jako byste byli ve vaší domácí přípravě, jako byste byli tam, kde to znáte. Protože když to budete hrát stejně, tak to dopadne úplně jinak. V tomto okamžiku vlastně to dopadlo úplně jinak. E, Gary tady byl ještě trošičku vzadu, ale zahrál, Je sem na E5. E, vzít na E5 není moc dobré, protože v tomto okamžiku, když se na to podíváme, tak by měl černý dvojici střelců, žádný útok bílého. Podle mě dobrá. Dobrá partie pro černého. Tohleto bílý opravdu nechce a samozřejmě nechce, když se utočit mění dámy. Tak zahrá běžná g3, dáma c1, trošku pasivní, další pasivní tah a teďka si ten Gary připravuje tah d5. Zahraje střes a6, a4, d5. A potom to tahu si myslím, že ten bílý už si nezahrál. Další pěkný okamžik, který chci vyzdvihnout. Když máte útok lepší figurky, aktivitu a soupeř je moc pasivní, otevřete pozici. To je tah, který vám vyhraje spoustu partí. No a pak už to bylo takové všechno až moc jednoduché. Vzal, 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 vzal a vyhrál. Doufám, že se vám tahle partie líbila. Jestli ano, pak díky za každý like, odběr, komentář a budu rád, když se potkáme zase někdy příště na kanále Robert a Petr Šachy. Mějte se famozně, ať vás šachy baví. Čau, čau, čau.